Tak samozřejmě mě se to moc líbí a sleduju, co můžu, co zvládnu. A myslím, že celý ten Londýn tím žije a je to zatím moc povedené. Arsenal je tady vlastně kousek, tohle je, dá se říct, i tvoje čtvrť. Jak se ti líbí, že Islington aspoň teď po dobu olympiády je tak trochu nebo hodně český? Jo, tak určitě, tady jsme samozřejmě na arzenálské půdě a ty lidi, co znám, tak to velmi dobře vnímají, že ten český dům je tady a ta lokalita, nebo ten výběr té lokality se povedl. Teda musím říct, že ta rivalita funguje, když to byl Petrček, tak to bylo hodně lidí, ale takhle plno tady nebylo. Já jsem říkal, tady jste nádherná. Jak vypadá tvoje zranění? Ty jsi vlastně byl letos na Euro, kde se český tým dostal do čtvrtfinále. Byl tam jako kapitán, ale musel si většinu času to všechno sledovat jenom z lavičky nebo z tribuny. Jak to vypadá teď? A co to vlastně vůbec je? Tak já jsem musel postoupit menší operační zákrok a ještě to bude trvat chvíli, než se nějakým způsobem vrátím do plného tréninku. Prostě občas tomu fotbalu patří a musím si tím prostě projít. Já jsem tady trochu přes emoce a mě vždycky zajímá, jak to mají nejen teda umělci, ale sportovci s trémou. Trpíte trémou? Tak taky trpím vlastně i doteď, když vlastně už tam hodně zasluhu, tak jim nadále nějakou takovou malou trému trpím. Je zdravý? Já myslím, že to je zdravý. Já myslím, že až přestane nějakou takovou trému trošku trpět, tak asi to bude takový příznak toho, že mám líp od toho, protože já se mi tomu začne být jedno. Bojíte se, že se nebudete bát? Bojím se, že se nebudu bát. Tomáši, na olympijských hrách se potkávají nejlepší sportovci. Kromě fotbalu tam to prostě neplatí, tam je věkové omezení. Tebe osobně mrzí tě to třeba, nebo prostě ten kalendář fotbalu je tak specifický a tak nabitej, že u fotbalu to prostě nejde. Nebo by si chtěla, aby třeba fotbal šel cestou basketu, hokeje a aby i vy nejlepší jste mohli hrát na olympiádě? Tak samozřejmě jako zážitek by to bylo určitě pěkný zahrát si na olympiádě. Na druhou stranu přece jenom fotbal není moc olympijský sport pro fotbalistů. Přece jenom pro fotbalistů je, já nevím, ať už liga mistrů nebo vyhrát titul v té dané soutěži zemi je přece jenom víc než olympiáda tak, jako taková. Prostě ten fotbal jako takový vyloženě olympijský sport není. O vás je známo, že máte rád skupinu Tři sestry a hrajete sám na nějaký nástroj? To je pravda samozřejmě, já se snažím nějak tak jako hrát na kytaru taky, ale žádná sláva toto. Co vás nemá někdo kytaru? Já jsem ho viděl a hraje dobře, hraje velmi dobře, dokonce s těma sestrama jsem ho viděl na fotbalistovi roku. Are there some Islingtoners who want to ask Tomáš Rozický? Já jdu mezi vás, jestli máte někdo nějaký dotaz pro Tomáše. Ještě než Zuzka někoho najde, vyhledá, uloží. I have a mic. Jo, už tam někoho máme. Ne, not yet. Do nás. Tak zkusíme v češtině. Yes. Tomáši, co očekáváte v Arsenálu a od sebe v příští sezóně? Tak s náma se klasicky nepočítá jako každou sezónu, takže... Takže my jsme strašně rádi chtěli všechny překvapit a